Ahoj, tady Pavel Říha, autor knihy Z nuly na milion. A dneska jsem s váma chtěl sdílet, jak napsat prodejní text, pokud máte pocit, že neumíte psát, že nejste dobrý v psaní. A nedávno jsem říkal v posledních mých videích, že prodejní texty jsou skutečně základ, že jsou nesmírně důležitý, že to je to, co vám online podnikání generuje peníze. Popravdě je to ta jediná věc, která vám generuje peníze, protože prostě bez textu se samozřejmě na internetu neobejdete. Samozřejmě můžete natáčet videa nebo vysílat webináře, ale pokud chcete prodat, stejně musíte mít dobrý prodejní skript. Jenom rozený talent dokáže prodat, takže jako pustí video a něco tam řekne a ono se to prodává. My ostatní, co nejsme rození talenti, prostě potřebujeme zatraceně dobrý prodejní text nebo skript pro video, což je to samý, aby jsme prodávali. A právě proto chci mluvit o tom, jak vlastně takovej prodejní skript nebo text napsat. Na stránce prodejnitext.cz mimochodem mám speciální vysílání, kde o tom mluvím víc. Takže pokud vás to zajímá, tak mrkněte zdarma na prodejnitext.cz a tam je o tom takový delší povídání a mrkneme na spoustu věcí ohledně textů. Ale co se týče samotného psání, spoustu lidí má strach, říká, že neumí psát prodejní texty, že prostě neví jak na to, že prostě nejsou dobrý v češtině, nejsou dobrý ve slohu a vlastně to nikdy neskusili, protože se obávají, anebo to zkusili, ale prostě si zapnete Word, teď tam bliká jako ten kurzor na vás a vy máte pocit, OK, teď bych měl něco napsat, co tam teď napíšu. A tak to zase vypnete, protože vás nic nenapadá, logicky. Je to naprosto jasný, že jako na prázdnej papír strašně špatně se začíná takhle psát nějaký smysluplný prodejní text. A takže jeden z nejdůležitějších aha momentů je si uvědomit, že prodejní text se nepíše, ale skládá. Skládá se z jednotlivých bloků a jednotlivých částí. A v momentě, kdy tohle to víte, a kdy máte nějaký vzor, nějaký systém skládání toho textu, to jde všechno mnohem, mnohem snadněji od ruky. Vlastně já jsem letos, respektive koncem minulého roku, slavil 50 milionů prodejích, počínaje první školou návyků a pak přicházely další a další věci za ty roky. A už je to 50 milionů a vlastně vím, že za všechno vděčím skvělým prodejním textům. A ve škole návyků byl zlom v mém biznise. Já už tehdy podnikal zhruba asi čtyři roky. A prvně jsem si dal záležet a opravdu jsem tam napsal skvělý prodejní text, respektive prodejní skript pro moje prodejní video, který jsem tehdy slovo od slova četl na tom videu. Ty videa byly strašný, ale ten text byl skvělý a do dneška je to skvělý prodejní text, když jsem si ho připomněl. Skládal jsem ho podle vzorů, kterým jsem se předtím věnoval. Učil jsem se, jak prostě napsat skvělý prodejní video. A pak jsem to dál vylepšoval a vytvářel jsem si vlastně nějaký svůj vlastní systém. A pak je to opravdu o skládání jako stavebnice. Představte si prostě, že máte stavebnici s legem a k tomu dostanete návod. Prostě slož to takhle. A jsou tam příklady, jsou tam vzory. Jsou tam vzory, jaký můžete napsat garance, jak by měly vypadat nadpisy, jak by mělo vypadat prostě nějaký vtažení do děje, aby člověk, když se na tu stránku koukne, aby automaticky prostě ten ideální zákazník se začet do toho textu a už se nepustil. Jak psát? Protože faktem je, že prodejní texty jsou naopak velmi jednoduchý. Že cílem tam je psát co nejjednodušší věty, co nejjednodušší slova, vlastně tak, aby to ideálně byl schopný přečíst
žák nižšího stupně základní školy a vlastně celý mu tomu rozuměl a četlo se mu to dobře. Jo, není to žádný složitý sloh, není to žádná složitá čeština. A bohužel ty traumata, které máme ze školy, co se týče psaní, já měl z diktátu vždycky při nejlepším trojky, při nejhorším pětky. A vím, že jsem jako se vždycky strašně moc snažil, abych z diktátu ve škole neměl pětku. A co se týče slohu, tak to nebylo o moc lepší. Říkali mi, že spisovatel teda rozhodně nebudu. Ale to je ono, psát prodejní text není o tom být spisovatel, je to o tom předat nějakou hodnotu a zároveň vlastně inspirovat k akci. A dát tam nějakou inspiraci, díky který se váš zákazník uvědomí, aha, proto je tahle věc pro mě důležitá a začne ji řešit. Takže tohleto je za mě nesmírně důležitý. Tohleto je klíčový, pokud chcete psát skvělý prodejní texty. A jak říkám, mrkněte na prodejnitext.cz a tam je mnohem delší povídání o mých zkušenostech s prodejními texty. Ale to znamená, rozhodně se na to podívejte a zlepšete se v prodejních textech, protože je to ta nejdůležitější marketingová dovednost, kterou si můžete vytvořit. A opravdu je to dovednost. Je to něco, co se můžete naučit a v momentě, kdy se to opravdu naučíte dobře, tak není žádná možnost, abyste nevydělávali obrovský peníze svými prodejními texty. Jo? Prostě není, ale většina podnikatelů podceňujou schopnost, dovednost psát prodejní texty. Aktivně ji nerozvíjej, naopak se spíš tomu vyhýbaj a přicházejí bohužel o to nejcennější, co vůbec můžou v dnešním online světě mít, protože text je to, co prodává ve výsledku. To je za mě všechno. Mějte se fajn, mrkněte na prodejnitext.cz a uvidíme se tam.